Takže ahoj a já vás vítám u nového videa a dneska se nám Blitzroyale challenge, že můžeme používat jen pouze železné. Já jsem železný. Zelené zbraně. Dejte like, odběr a dolů do komentářů napište nějakou další challenge, co by se mohl co by se mohlo natočit do příštího videa. Takže bože. Padám někam, kam by nemuselo padat tolik lidí. Třeba semka. Tam na mě nepadne vůbec nikdo. Však to říkám úplně nikdo se mi padá. Úplně nikdo sem padá. To s ničem. Protože tady jsou healy. A ty boomy. Healy a boomy jsou dobré. Boomy zakázané nejsou. Nejsou. Oh yeah. Tak. Já mám takovou krásnou zelenou pistolku. Doufám, že nějakého týpka najdu. Haj. Co ty čumíš? Nečum. Jak chci mě? Jak chci po? Já jsem malý dobrý. Tohle si dám. A tohle dám semka. Tak. To zní jako plán. Je tu někdo? Fakt. Tak, že je mrtvej. A jdeme na dalšího pána neholení. Je tu ještě někdo? Haló? Asi ne, co? Nikdo. Co pak nám padne z truhly? Úplný hovno. Úplný kulový. Původně tohle challenge měla být taková, že můžu používat jen šedé zbraně. Pak jsem zjistil, že v Blitzroyale šedé zbraně nejsou. Takže dolů komentářů napište, jestli je dle vás lepší natáčet Blitzroyale, který je rychlejší a mnohem záživnější pro ty videa, anebo jestli by se měl začít natáčet normální Battle Royale. A co vás bude obecně bavit více? To by mě zajímalo. Co vás, dle vás, bude bavit více? Aha, on má nějakou katanu. Nevím, co to absolutně je. Přebiju. Je tu ještě někde, nebo utekl? Srap jeden. Utekl. Se normálně opovažuje. Utíkat z boje. Haló? Jsem smutný, že jsem tam tu zbraň nemohl vzít. Že jsem tam jen tak zahodil. Ale nevadí. Tak, si přebiju.
Si přebiju, aby byl jsem docela rád za nějaké healy, ty voga. Já jsem nekašla buildit, ale ono to nejde. Tak jdem na další hru. Napiju se. Důležité je dodržovat pitný režim. No. Hraje někdo? Jestli byste chtěli Onura, zase někdy, aby jsem zahrál s Onurem, 100% to tam pošli do komentářů. Pak jsem se nějak Onura kontaktoval a zahrám si. A fakt mě zajímalo prostě, proč mi nejde ten zvuk. Divný. Prostě mi nejde zvuk. Tak se z toho nikdo nepasuje. To se z toho... OK. Semka bude zase padat 100% hodně málo lidí. Ale nic máme. Panátko na zuby. Zubní tyčku. Ale padá s náma i krunkáč. Bože, ty vogo. Normálně na zemi nenacházím modré zbraně a teďka prostě je nemůžu používat, potřebuju nějakou zelenou zbraně. A co se nestane? 3 zbraně za sebou jsou normálně prostě modré. A 6, dobré, konečně. Bojím. Cepně. Legendární pistolku je měl, jo. Bojím. Cepně. Tuhle tu epickou pistolku, kterou mám hodně rád. Hodně lidí taky hejtí, což nevím proč, protože já mám fakt rád. Je to moje oblíbená pistolka. Tohle sezóna. Halo, je tu někdo? Halo. Proč to je taky ticho? Protože máme play asi zvuk, že? Se bude tím, ne? Bum. Ty vole. Ne. To byl korunkáš, ne? Jo, a někdo tam byl. Vypiju se. Ty zaspíšeš, Beato. Máš kuňák. Je tu někdo? Jo, tam je někdo. A nejpříš tam byla ani Beť, počkej. Ty mi už nezdrhneš. Ty si už spečetil svůj osm do pistolku. Vysvětlíš mi to? A mně prostě nejde zvuk. Boží. Halo, jsi tu? Co je? Nic. No, Hele, jdem challenge. jaka? Only, ne, stop. Only zelené zbraně. Absolutně, no, nevadí. Yes, to mám. Jak mám první železnou. Taky. Žádný, Já už můžu fajtit. já už taky fajtím. Jeden na kranku. Yes, to se mi bude hodit. Bum. No ty vogo, no tak to byly. Pušuju, tohle jsou dva. Ale jsou tam dva, jsou dobrý. Ale já jsem lepší. Ne, to je kar.
Ty jsi Craigy. Yes, papa. Jakou challenge jdeme? Úplně tu samou, já bych to chtěla trochu záživnější ještě do videa. Tak. Hej, můžu to pobrat? Děkuji. No! My god, shrink! My god! Dead? How the fuck he isn't dead? Okay. Dement. Všech měl tu. No, ty trojzubce, nebo co to je? Co jsou se, to se mi jak to. Já jsem takový na kill, že já cítím lidi. Mhm. A ty to víš. Pickaxe nebo. Ha, všechny killy moje. Ty prostě seš totální vyžerka. A nejen vyžerka. Hej, úplně dobrá šugana teďka padla. Ale prostě nenecháš ani jeden kill. Chceš kill? Já chci kill, no. Yes, teď já jsem dal 2 hezky killy. Dodik teď. Už mám nervy na sebe. Na mě? Jo, Jsem dal 2 killy, jo? chceš noob. Kvůli toho máš na mě nervy, jo? Jo. Takže noobové nemají kills. Full squad on me. Easy shit on. Look teraz. Teraz everybody is dead. I'm like this like. Ty vyžerko! Ty vyžerko! No. Nobody can fuck with me. Ty jsi zapasala gridy? To vypadla jako gridy. Ne? Počkej, nemám greedy, no podívej se. We go right foot, we walking Ty on jsi the hip. úplně hajzl. Máš gridy, jo? Já mám všechno. I elko. Aha. Určitě. No ukážu ti. Když jsme na... Ukaž to tvoje elko. Ok, podívej se na mě. Počkej. Já za tebe, no. Počkej, musím se najíst, jenom moc. Kde to Dělej. je? Počkej, já to nemůžu najíst. Hej, ty vyžerko! Hm? Totální vyžerka! Pojď pomoct, nebo si noob. Netry tvrdý. Na, teď jak jsem... Když neříkám nic. Noobak. Noob. Nejseš noob. Revive me right now. Hejka, tryhardím, ty vogo. Rebootni mě. Teď, hned, jsem řekl. Hej! Yeah, I thought so. Okay. 3, 2, 1. Strany. Piv si mám dať na viacej, ale ty si noob. Já jsem neměl shotgun na shotgunovém místě. Jo. Seš noob. No, ale každopádně Seš noob. challenge jsem vyhrál. Dal jsem aj hodně killů, takže Jo, 100 pro. v tomhle videu jsem dal hodně killů, jo. Ja. Já v téhle hře jsem dal hodně vinu. No a to bude Jsem dobrý. Jsem dobrý, ne? To bude zacenzurované. To už nemám. To je No a S. to bude tohohle videa vše a čauko.